Výsledný kousek. Já jsem si tady společně s profikem postavil svýho grevla a tuhle tu službu můžeš teďka využít taky ty. Tady v Hradci v Joybike můžeš si to kolo vytunit svýma preferenčníma dílama a jestli tě to zajímá, tak víc info najdeš na www.joybike.cz. Ještě řekni, jaký z toho máš pocity, Ondro. Ne, mám z toho krásný pocit, to kolo vypadá úplně jako líp, než bych čekal. Povedlo se nám vyladit právě těma detailama, jako jsou třeba ty pláště s tím pruhem, ty stříbrné doplňky, omotávka. Přijde mi to takový jako, Pavel to myslím říkal, takový trochu retro a vypadá to jako za mě hrozně dobře. Těším se, až se na tom projedu. Michal, to jsem říkal já. Jdem jezdit, borci. Kecání bylo dost.